Čaves! Nadar. Tak, dneska vám s Megatronem ukážeme, jak se dělá Overcry speciál. Co k tomu bude potřebovat? Tak, páčku, nějaký ten redstone, redstone repeater, piston, musí být bez lineballu, jo, to si pamatujte, nějaký prostě blok, já jsem si teď vybral stone a kyblík vody. Tak, začnu tím, že si začnu vlastně stavět generátor, který mě to bude zapínat a vypínat ten redstone signál. Jo, teď si odvedu ten redstone, ten dám třeba ten repeater, teď si to tak odvedu, tak, teď sem hodím druhý, no tak, takhle sem hodím a vezmu ten piston a musí být takto, jak kdyby naproti. Sem si dám s dovolením monstře, sem si dám stone, to brzy pochopíte proč. Začnu si tady kopat vlastně, tak třeba, ano, tak a sem si dám kyblík vody, aby ten melůn mě potom odešel, jo? Takže vezmu si melůn v blokách, no, dám si ho tak, jo? A vlastně můžete vidět, že teď vezmu páčku a položím ji vedle redstone toho generátoru a rychle ji zapnu a vypnu. A sledujte, co to bude dělat. No, tak jsem dal špatně repeatery. Pardon, nemluvám, to se přestane, no. A všimněte si, co to dělá, jo? Takže teď si zpozdím oba dva ty repeatery a vlastně v této rychlosti tam budu postupně dávat ty meluny, jo? A oni se budou, vidíte, jenom je tam stačí dávat a vlastně ono vám to tak ty meluny drtí. Tak myslím, že to můžeme zastavit, protože to dělá hrozný zvuk. Ano. A vynalezl jsem to proto, že určitě jste viděli MC Shopping Studio. Když ne, tak se podívejte, jsou to skvělé videa. A ukazovali ve dvojce Okráječ, což byl takový starý prototyp a museli jste furt mačkat páčku nebo tlačítko. A vlastně to bylo v nevydržení. To jste rychleji si prostě to sklidila z té zahrady, jo. Takže mě napadlo tohle a vlastně furt vám to mechanicky dělá tam zpátky a tím to vlastně ničí ty meluny, jo. Takže já myslím, že jsem všechno vysvětlil, ještě jednou to ukážu, jo. Jsem všechno vysvětlil a no, těším se s vámi na další video. Tak čau. Dár.